Ahoj, vítejte v dalším díle Tupej hran. Pro dnešek jsme si pozvali Mária Skálu, legendu na český frýsky scéně a jedinýho českýho frýskyra, který se kdy podíval na olympiádu. Takže jsme se zaměřili na jeho cestu na tu olympiádu, ale i jeho frýsky cestu po olympiádě. Rozebrali jsme i nějaký background, co za ním stojí. Chceš vidět na té kameře? To ale nevadí, takže jsme si rozebrali, co za tím stojí, čemu se Mary věnuje, jak hraje hokej, kde všude vlastně s lyžema byl, ať už závodně nebo za Prašanem. A nezapomněli jsme taky na nějaký peprný historky, který uslyšíte v té bonusové části na Patreonu, takže jestli to chcete slyšet, tak naťukejte patreon.com/tupihrany, kde uslyšíte nejenom tu část, kterou můžete slyšet úplně kdekoliv se vám zlíbí, ale taky si ji můžete poslechnout, včetně bonusové části, která má dneska přes hodinu a čtvrt. Dobrý den. Na to. Mary nám přines nějaký dárek, ty už se nad něj třeseš, vej, tak můžeš nám ho předat a my tě pak pozdravíme. Tady máte, kluci, dárek pro klub přátel Zlatavého moku. Děkujeme. Čau, Mary. Ahoj. Vítej v Tupej hranách. Rádi tě vidíme tady. Dík za pozvání, oči. Legendu českého freeskingu. Ale Šimba se těšil, až tady řekne, když jste se viděli poprvé. On je na to takový ujetej, jako vždycky někomu takhle, takovým těm členům našich vzorů z 59th crew. Tak, a já vím, když jsme se viděli poprvé. Tak sváně. Pamatuješ si to? Jo, na Kaunertále. Tak to řekni z tvojí perspektivy. Na Kaunertále, když jsem dělal 6-3 do bedny a hrozně jsem se u toho zabíjel a chudák Šimba tam přijel jako malý dítě, chtěl s náma jezdit a byl ze mě úplně vystresovaný a já tam flákal hůlkama a lyžema, že to nemůžu dát. No, to si pamatuješ docela dobře, to byla taková můj první kontakt s někým z komunity, protože předtím jsem se hrozně bál někoho oslovit takhle na mísečkách třeba. A na tom Kaunertále, tam už jsem nějak ztratil tuhletu bázlivost. Pozdravil jsem vás a byl tam, že ještě Michal Peč, tvůj brácha, Richie Skála. A Mára Vlazel. Mára Vlazel, Gábina Janoušková. Jo. A už jsem se jakoby teda nějak zapojil a jezdil jsem s váma den, dva. A pak jsem jel s tebou na vleku, kdy ty přesně si byl v tomhletom amoku totálním. A já jsem se tě hrozně bál a ještě ty jsi měl sluchátka a poslouchal si nějakou hudbu, já jsem to nevěděl, tak jsem se tě na něco zeptal, něco jsem kuňknul prostě, jak se máš nebo tak, a ty jsi mi neodpověděl a já jsem myslel, že mě úplně, že mě nesnáčíš. Tak to sorry, to zase takovýhle detaily mi to utekly. No. V pohodě, jenom mi to přijde úsměvný. Tak já mám první kontakt z těch míseček právě, jsem tam přijel tenkrát s velkou pompou do parku a byla tam taková ta spina s tím dřevem nahoře, jestli si pamatuješ. Jo, tam jsem se párkrát docela zabil. No, já jsem tam přijel a nějak jsem jí nezvládl přijet a zaplat jsem po držce za to a ze zhora jsem slyšel jenom ten hromadný smích, jako kde samozřejmě logicky s tvojí hlasitostí smíchu. Ježiš, super, Šimone, opravdu, tak to, Šimon právě polil celý stůl. To nevadí. Hele, já tady mám té toaletní papír, tak to můžeš, děkuju. To ti můžeš utřít. Tyhle, ty jsi připravený. Ale mám trošku rýmu právě. Mario, ty jsi docela známý tím, že se jakoby směješ často lidem takhle, směješ se cizímu neštěstí, že? No, hlavně svýmu a Vojtskovým. No. Vždycky jsou záběry z parku, kde prostě... A Pečákovým. Jako, tak tvým blízkým kamarádům asi, když někdo jen tak spadne prostě na sjezdovce a zláme se totálně, tak se mu nevysměš, ale nám jo, že jo. Možná si trochu myslím, že by se i taky usmál. Asi se taky pousměje, se minimálně mu cuknou koutky, ale mám záběr, kde někde ležím prostě rozlomený na půl a Skaltenbachu. A Mário nade mnou se směje, kdyby to byla největší komedie jeho života. A ještě jsem tě do toho nahecoval, já to bylo, když jsi zkoušel poprvý switch na plec. A dopad jsem přes celý dopad přímo na záda, nebo něco takového, nebo na bok. A přijela hyena. Sorry, no. Ale na legendární Michalovo nemám video z toho z průseku, to asi stejně nemá. To je pravda. To asi ne, no. To nevím, to bychom možná mohli někdy připojit k něčemu. To bychom možná až tady bude Pečák, tak se zeptáme, jestli to můžeme zveřejnit. Protože Pečák to moc nemá rád, tohle to video, ale je to... Takový veřejný tajemství. Jo. No. To jste tam byli spolu vlastně. Jo, a s bratrem, no. Když Michal Peč se pokoušel o Double Cork 1260 někdy v roce...
Tak to nevím, já jsem na letopočty hodně špatný. Třeba 10 let zpátky to může být, ne? Jo, to určitě. Taková ta první éra double corku v České republice. A vy jste to tam zkoušeli ve Špindlu, že jo, někdy v lednu, úplně do ledu, ne? Jo, a Michalovi vyplali, že už na odrazu a dal si hroznej granát a přišel o zub, no. Ale ne naposled, ani ne poprvý vlastně. No tak každopádně v tomhle videu jsou docela zajímavé hlášky a myslím si, že by nemělo úplně zapadnout, takže jestli nám to Míša dovolí, tak bych to klidně někam dal k dobru. Ale já se trochu obávám, že to nebude úplně nadšenej teda. Já myslím, že jo. On už je zvyklej. Ale tak to už jsme asi teďka trošku přeskočili ten úvod. Nebo tak tohle byl takový úvod, ale to nebyl jakoby úvod k tvýmu lyžování. To byl takový úvod, že jsme se chtěli oťukat a ztratit tu nervozitu, že jo? A si myslím, že odpadla nervozita a teď bychom se mohli přeskočit úplně spát, úplně na začátek, když ses narodil. To už se nepamatuju. Ne, jo. Ne, sakra. No ale ty pocházíš teda z Albrechtic v Jizerských horách? Ano. Že jo? Tak tam ses i narodil? Ne. Povedem to takhle. Přesně tak. Ale rozhodně nerozváděj žádný odpovědi a nesnaž se jako jít do detailů. Pokusím se. Jednoslovně nejlíp ano, ne. Ano. Nevím, možná. Už jsem přihořívá. No takže se narodil. Nevím, kde se narodil. Narodil jsem se v Praze, bydleli jsme tady, pak jsme se přestěhovali na hory a tam jsme vlastně začali s bráchou jezdit, že jo, nejdřív jsme tam jezdili jako brány a po sjezdovce a takhle a pak postavili... nevím v kterém roce, ale když nám bylo tak 16, tak postavili na Špičáku poprvý nějaký snowpark, tak jsme to tam začali zkoušet, respektive bratr jako první. Mě to moc nelákalo, pak jsem ještě na čerstvě nabroušených obřečkách najel na bednu a totálně jsem se pochopitelně zabil, že jo. Takže jsem říkal, že to je úplně dementní sport a že to nikdy dělat nebudu a pak nás to nějak s bratrem chytlo. No. Tě to fakt nelákalo, jo, na začátku? Ne, vůbec, jako, nebo raily, takhle raily, to jsem vůbec nechápal, jako ani co to je, nebo co se na tom dělá a proč. A ty skoky ještě jakž takž, OK, a to mi asi zůstalo do dneška, no. Že nechápeš raily? Jo, že jsem spíš na ty skoky, no. Hele, ale tam jste byli asi jediný lyžaři, ne, v té době, jako ve snowparku, nebo tam byla nějaká... Ne, právě, že my jsme tehdy dělali s bratrem oba dva brigádu jako instruktory lyžování a tam byli starší kluci, kteří měli Twin Tipy tenkrát, ty Salomony, ten AT a my jsme jako na to s bratrem koukali, vůbec jsme nevěděli, že jo, co to je a oni tam právě v tom snowparku dávali nějaký 180-ky, 360-ky a jako bratra to začalo fascinovat a mě teda asi s ročním zpožděním potom taky, no. Jsi byl takový opožděný. Já jsem celý život opožděný. Ty jsi mladší než Richie? Ne, já jsem starší. A o kolik minut? O 5 minut. Okay. Simonka takže pospíšila. Kdo to ještě nepochopil, tak vy jste dvojčata, že jo? Ano. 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 Jistě. Hele, vy jste pak teda nějak se dostali k té crew 59, kterou jsme tady jako několikrát zmiňovali. Propírali. A jo, tak to je tvoje oblíbená, víš. To je hodně oblíbená s obou, si myslím. Kroča se vždycky začne klepat u toho, naskočí no, mu husina. Mám to rád prostě, no, tak... Mám to rád, no. Jo, tak jsou to, jako i pro mě jsou to takový prostě hodně srdcovka. Hodně velký srdcovky, hodně velká jako inspirace v mých začátcích, takže... No právě úplně celý ty první sezony mám jako spojený s tím, že jsem prostě jakoby hltal každý vaše video, ale to mě to je jedno, ale to jako, jak jste se spojili, tak to byl asi až ten hlavní katalyzátor, mě dneska napadlo. Oh, katalyzátor toho nadšení a propadnutí tomu freeskingu, ne? Nebo to už jo. Ale to my už jsme jako jezdili, protože ono to začalo tak, že my jsme jezdili u nás a tam jako ty starší kluci prostě skákali jedničky, trojky, ale by jezdili tam furt na tom Špičáku a nic se nedělo a bratr nějak se kamarádil s klukama v Harachově a tam jezdil tenkrát Dodo a ten tam udělal zahrádku s trampolínou, s railama a takhle, že i s kartáčema, takže se tam dalo jezdit v létě. Začali jsme jezdit tam a přesně jsme jako nějak zjistili, že ve Vrchlabí na Kačáku je skok, takže jsme tam začali jezdit a tam jsem právě poznal jako Pepu Kalenskýho, Balcka a celou tady tu crew a postupně... Jsi rád? Nebo... No rozhodně, to byly nejlepší léta freeskingu. To bylo fakt jako
skok na kačáku, sice poprvé, když mě tam vezla máma, tak si pamatuju, že viděla ten skok, opřela se o to, takhle chytla za tu trubku a viděla, jak se ten skok celý kinklá a jenom se rozbrečela a prostě nás s bratrem, ať na to nelezem. Ale pak časem si zvykla, no, že je to všude takovýhle punk. Tady bych jenom doplnil, že to byl skok do vody, že jo, který tam byl nějak jo. Ručně postavený v podstatě nějaký... Z lešanářských trubek a ještě do rybníku, který byl hluboký po prsa, no, takže... Ale stál tam docela dlouho, ne? Mě jo. A on byl hlavně docela dobrý, jako na ty český poměry, že tenkrát byl ještě takový malej skok v Božanově, pak byly Štíty a ještě bylo v Liberci a to byly všechno strašný jako punky a malý to bylo hrozně, kromě tak, Štítů teda samozřejmě. No, takže tohle nebyl punk, jo, když se tvoje máma s tím mohla kejvat normálně. Jo, byl, ale takový příjemný punk. A nahoru se nosili kýble vody, ne vlastně? Jo, a musel si to nejdřív chrstnout kýbl vody, ještě nahoře na prvních dvou metrech chyběly kartáče, takže si jel, že jo, po prknech jenom, no, a pak jsem jel na ty kartáče a vykoplo tě to. A jak to ještě bylo dobrý teda, že to bylo mělký. Tak si nemusel mít, že jo, šňůrky na lyžích. Prostě se si jenom vohnul, vyzul si slyže a šel zven. Takže zvotočil víc hranů za den. Já se vždycky vzpomenu, jsem čet nějaký rozhovor pro Big Shock, když za ně ještě jezdil od Balcka a měl tam jako svůj best trick, tak tam má napsáno, že si jedí rampy na kačáku na switch. Jo, tak to je jako velký kumš, to je možná horší, než si ve Štítech kubíčka. I rovně. No. To je hustý, no. Ale ten skok pak skončil z důvodu, že se tam ten muž roku se tam nějak paralyzoval, ne? Se tam zapích. Ale on to neskončil kvůli tomu. Ne? To bylo tenkrát... Tam byla nějaká přestavba a muselo se ten skok rozebrat a mezi tím to rozkradli cikáni. No. A hlavně tam byl ten, že jo, ten orkán Kirill tenkrát a ten to právě jako v půlce se to zlomilo právě vejpůl a dlouho tam ještě stála ta druhá půlka a už se to vlastně nikdy nepostavilo. Asi i jakoby byl tlak z města možná, aby se to nestalo, protože to bylo jo, jako to asi jo, kvůli tři měsíce po tom Martinovi. No. To už jsme vlastně rozebírali v díle s Richy Brožem, že ten rok otvírali skok na Rudě, jo. Potom co vlastně Martin že tam skočil po hlavě a ochrnul, takže to byl jako problém asi pro všechny tyhle areály. Jo, ale tak tam na tom kačáku byl prostě problém to, že to bylo, ten rybník byl fakt mělkej, takže jako když tam přišel někdo takhle a skočil tam šipku, což on skočil, tak jako blbý, no. Velký špatný. Hele, a kdy vlastně přišel nějaký zlom v tom, že ten freeskiing začneš brát jako fakt vážně, už jako sport, nebo jako tato doba mě přišla, že to furt byl spíš takový jako lifestyle a jo, zábava, no. Než a přišel ten zlom vůbec? Jo, přišel. Začal se to někdy brát vážně. Hele, podle mě to bylo, že jak se zbavil o té 59 crew, tak že jezdili jsme v tom ve Špindlu, hlavně na mísečkách, tady s partou a postupně jsme se jako že s Balckem, s mým bratrem, s Pepkem, jsme se hecovali a furt jsme se jakoby jeden od druhého učili triky a nějak jsme to posouvali. A potom já jsem začal dělat s Pepou Kalenským u jeho táty ve firmě. A celý léto to vypadalo tak, že jsme prostě chodili na brigádu k tátovi 3-4 dny v týdnu. Jsme tam prostě dělali u výkopů a pak jsme jezdili na zbytek týdne do Štítů. Furt takhle jsme jeli non-stop celý léto. A my jsme se tam naučili s Pepou prostě za první dva roky strašně moc nových triků. Na tu dobu jako velkých triků. A pak byly závody, Tip Sport Contest nebo nějak tak se to jmenovalo, docela velký závody ve Štítech a kde byly jako i ty velký prize money na tu dobu a nějaký dobrý ceny tam byly, já nevím, PlayStation a jako fakt dobrý a my jsme to tam s Pepkem jako vyhráli několikrát jako roky po sobě, tak jsme si uvědomili, že jako z toho vlastně můžeme i něco mít a z toho lyžování a že se to dá dělat i jako jinak, než se někde vykalit a mrskat sebou někde jen tak pro nic za nic. Teď to jste úplně přestali dělat, jo, že byste kalili. No úplně. Tak tady asi ještě nutno dodat, že v té době vlastně freeskiing vůbec nebyl pod FISem, no. Že jo? Nebyly žádný jakoby organizovaný akce typu mistrovství světa, světový poháry, olympiáda, to ještě tam nebylo. Ani reprezentace, no, ale... To tady máme taky v poznámkách. To tam ještě k tomu se dostaneme, ale
Tak samozřejmě pokud do toho freeskingu chceš začít jako šlapat víc, a tak ti určitě jako nemůže stačit jenom vlastně brigáda u Pepkovýho táty, že jo? No, ale jinak to, tenkrát to jinak nešlo, nebo víš co, že jako, teda sorry, že jsem ti do toho skočil. Já jsem se chtěl dostat k tomu, co otevřel na webu bezfarází.cz, což já jsem třeba vůbec nevěděl, a jak vlastně fungovalo celý tvoje sponzorování jako tý lyžařský kariéry závodní. Takže to asi musíme dát i velký props bráchovi. Jo, to si hodně bratr zaslouží, no, že bratr jako schytal tu špinavou práci a já jsem se spíš svést, no. Slízl jsme tam. Jo, tak nějak, no. No, ale pro lidi, co tě neznají, tak bychom se možná ještě mohli trošku vrátit právě do tvýho dětství, kde jakoby ty si to neměl úplně lehký, že jo, tak nechci si tady pobrečet trošku na mic. Nevím, mě to brečení moc nejde, no. Ale jo, tak na těch bezfrází tam právě byl docela dobrý rozhovor s tebou, nebo to nebyl ani rozhovor, ne, to byl takový prostě jakoby článek tvých myšlenek nějakých, no, jakoby o tvém životě. No, bylo to jako vedený formou rozhovoru, ale nakonec se z toho stal spíš takovej monolog, který byl teda mnohonásobně delší, než původně bejt měl, protože i z toho bez frází to jako zaujalo natolik, že to chtěli jako nějak rozvíjet a dali tomu jako docela velký prostor, no, na tom webu. Hmm. Ale ve zkratce prostě vás, že jo, v dětství, tebe a Richieho a mamku Lenku, tak vás opustil otec, že jo. Tvoje máma měla ještě rakovinu v té době snad, nebo co? Jo. A jakoby nechal vás v podstatě na holičkách, že jo, a postarejte se, no. Nějak. No, nějak tak, a jako ve zkratce, že jo, to bychom mohli tady rozvádět hodně do hloubky, ale nicméně potom jako mamka se z toho nějak vysekala, odstěhovali jsme se právě na ty hory a mamka tam rozjela podnikání, měla tam dvě restaurace, penzion a takhle. A všechno to jako nějak šlapalo dobře, ale potom onemocněla podruhý. A to my jsme byli jako, já nevím, kolik nám bylo s bratrem, přesně nějak takhle, když jsme začínali s tím lyžováním, nebo já nevím, třeba 18, 19 a to. A v podstatě to jako by položilo celý její podnikání, protože byla, já nevím, rok nebo dva po nemocnicích na chemoterapii a všechno. Takže to, no, takže to bylo na nás s bratrem a toho se pak nějak ujal bratr a to už je všechno na těch bez frází. Já nevím, jestli to tady mám jako úplně rozvádět, to bychom se mohli bavit. No, jako my čas máme, jo. Ty nejdeš na ten hokej, jak jsi říkal večer, tak to klidně rozveď, co měl brácha za biznis. No. Nebo se to nesmí říkat, už si to je ne, internetu, tak je to tam jako napsaný, no, tak prostě jako pěstoval rostlinky a to a pak je prodával, takže a z toho se jakoby fungovalo, aby jsme měli na nějaký pokrytí nevím, energii, nějakýho jídla, aby jsme vůbec jako přežili, takže a zároveň i trošku ty jsi mohl lyžovat, že jo? No jasně, to je jako to bylo pak v té trochu už pozdější fázi, kdy už mě teda vzali jako, že už se stanovila nějaká reprezentace, vzali mě do ní a už to vypadalo, že to bude jako směřovat někam na závody jako světového poháru, kvalifikace na olympiádu a takhle, takže já jsem vlastně začal jezdit hodně pryč. Mamka ta se z toho, že jako vylízala, ale byla na tom furt zdravotně dost mizerně a vzhledem k tomu, že se položilo to podnikání, tak jsme na tom nebyli finančně úplně dobře, to znamená, že jako jsme se museli starat, ale já jsem měl furt vizi toho, že chci jako lyžovat a nebyl jsem většinu roku ani doma, že jsem furt někde cestoval hodně na punk, že jo, s Pepou na honírně v Rakousku a takhle, ale bratr prostě se toho ujal a jakoby se staral o tu mamku, o ten chod domácnosti a o nějaký financování tady toho, občas mi i něco dal, abych jako mohl někde bejt pryč na závodech, jinak jsem to teda jako, že ohastlil, takže jsem dostal hodně věcí od sponzorů, když už jsem teda konečně začal nějaký mít, ještě jako třeba od Lineu tady v Čechách jsem toho dostával fakt hodně, takže jsem si vždycky nechal jenom to nezbytně nutný proto, abych odjezdil tu sezónu a zbytek jsem tak nějak rozstřílel na internetu a za to jsem v podstatě jako financoval své lyžování. No.
No a kdy nastal takový ten zlom, když jsi říkal, že v těch 16 ten brácha měl jakoby větší ambice, nebo jakoby byl do toho víc zapálený a tebe to tolik nelákalo, tak kdy tam jakoby nastal ten zlom, že naopak ty se vrhnul na tu dráhu toho závodního lyžování? Bylo to jakoby v těch štítech, jak jsi říkal, nebo už třeba někdy před tím, kdy se jakoby začal? To já sám nevím, ale my jsme oba dva s bratrem takový povahy, že my když se něco, do něčeho jako zahledíme, nebo do něčeho hecnem, tak se do toho prostě úplně zahryznem a děláme to jako na maximum, takže já vím, že když jsem začal jako nějak trochu jezdit, tak mě to začalo hrozně bavit, jako hlavně skákání na mísečkách nebo ve svaťáku v průseku, na kačáku, pak teda i v těch štítech, a začal jsem se jako snažit trávit na těch lyžích co nejvíc času a bratr to podle mě neměl tolik jako já, že nechtěl trávit za stolik času na těch lyžích, přitom třeba on ze začátku jako byl mega dobrý, on byl o mnoho lepší než já, že si pamatuju, že jsme tenkrát jeli na nějakou spring session do Špindlu a já jsem se bál skočit i velký skok a bratr tam metal prostě sedmičky a devítky na velkém skoku v průseku, to bylo, já nevím, za krále Klacka už tak dávno, a já jsem se bál skákat i velký skok a skákal jsem tam nějaký pětky na malém skoku, takže bratr měl jako rozhodně ze začátku víc našlápnuto než já, ale neměl tam takovej fokus na to trávit čas na lyžích jako já, no. Takže pak takový to rozhodnutí prostě, kdo do toho bude šlapat a kdo zůstane doma, to nějak jako celkem jasný, nebo? Ono to jako tak nějak vyplynulo, že my jsme prostě jezdili a bratr šel jako do útlumu s tím a já už jsem teda začal pak být v té reprezentaci, jezdit svěťáky a takhle, a v ten moment se začalo dít tady tyhle pekla a nepříjemnosti, takže jako, a víš co, ono, když seš, já nevím, 2 měsíce v Colorédu, 2 měsíce na Zélandu, 3 měsíce v Rakousku, tak se těžko jako stará o nějakou domácnost nebo takhle, jako je to blbý teďka takhle říct, ale prostě bratr to schytal, no, jako odved za mě tu špinavou práci, jako když to vidím zpětně takhle, tak bych to udělal jinak, ale zas na druhou stranu asi bych skončil s lyžováním, no. Hmm. Což jsem možná teda tehdy měl, no. A tak to bychom tady neseděli. Přesně, bychom se neznali ani. Právě. No. To by to skončilo tím, že ty si ho pamatuješ jako toho rapla, co pak skončil. A já ten, co se mi vysmál, už bychom nerozvíjeli naše přátelství. Ale na první meeting s tebou to si nepamatuju. Ale to bude možná tím, že to bylo na mísečku. A tak já jsem přijel jako ten vyklepaný. To je jedno. Ale já jsem si tady ještě teda poznamenal, že jak jsi zmiňoval tu reprezentaci, tak v té době podle mě to jakoby ta stavba a sestava té reprezentace bylo docela jako probíraný téma, že tam bylo nějaký jakoby celkem asi daný počet, já nevím, 3 nebo 4 lidi, ne? To už nevím ani tenkrát. Ale jakoby v té době asi mělo výkonnost jakoby rozhodně víc než ta kvota. A jako já jsem to čet ještě několikrát i dávno potom, ale jako legendární diskuze na freeskingu. Na freeskingu, já jsem čekal, jestli to vytasíš, no. Dík. A to, tak jaký to pak třeba pro tebe je, že víš, že třeba na to máš, ale zároveň víš, že ti to ty lidi třeba ani jako nepřejou, abys tam byl zrovna ty, jakože... Tam právě to bylo, tom... že mu to přáli, no, ale mě to diskuzi, ne? No jo, právě, že mě to přáli všichni ostatní, jen ne ty, co o tom rozhodovali, že jo? Jo, já, abych řekl pravdu, tak si to právě za stolik nevybavu. Já vím, že tam byl jako hejty, že to tam svištělo prostě ze strany. Jo, a tak víš, jak to tenkrát chodilo, když nebyly Facebooky a byly jenom fora na freeridu nebo freeskingu a každý si tam pustil prostě hubu na špacír, no. No tak tady byl velký problém v tom, že jakoby nebyla daná žádná jakoby nějaká kvota kvalifikační do té reprezentace a že se to prostě vybralo přesně jak říkáš, že to prostě vybral někdo, že? Jo, no, ale tak tam hlavně to bylo tak, že tam byl tenkrát Rob Hall, Dallas a já nevím, snad Phil Taraba a takhle, že ty jeli tenkrát na mistrovství světa do Utahu, že jo, v Canyons to bylo, ne? Park City. Jo, v Park City a tam já jsem samozřejmě jet nemohl, protože jsem na to ani v té době neměl peníze a i kdybych tam chtěl jet, tak prostě neměl bych na to peníze. A jako už to nějak směřovalo to ježdění, takže bych se klukům mohl vyrovnat, nebo že bych mohl být lepší než oni. A pak byly právě ty závody ve štítech,
Třeba jsem dával na Kubíčkovi jako double 12 a takovýhle, což bych ani dneska už neudělal, protože to je prostě strašný. Ale vyhrál jsem to a samozřejmě spoustu lidí jako začalo říkat, že teda bych měl jít do repre, když jako jezdím srovnatelně jako kluci, nebo že porážím na závodech. A pak tam vysela ta otázka toho, což je jako dost častý úkaz v Čechách, že spoustu lidí umí dávat triky do vody, ale na sněhu jsou pak úplně marný. Což jako tenhle otazník visel i nade mnou, ale potom začala zima a já jako všechno, co jsem se naučil do té vody, tak jsem přenes i na ten sníh. A to byl jako ten impuls, protože mě teda jako dali šanci a tenkrát jsme jeli pak na svěťák, to byl úplně snad první jako svěťák. V historii freeskingu. Jo, v historii freeskingu, ve slopestyleovej, v tom, ve Finsku, v Jyväskylä, a tam jsem jel s Dallasem a s Pepkem, s tím teda, že si to jako budem platit z vlastního, ale jako vůbec, že jsem dostal tu možnost, že tam můžu jet, no. Takže a tím to celý začalo, protože jako byli jsme marní všichni tři stejně. Srovnatelně marní, jo. Já si to pamatuju, že to byla fakt komedie, že dneska takhle jako to působí fakt vtipně, že už víš, jak to chodí na těch závodech, ale my jsme tam přijeli a já předtím neměl žádný zkušenosti jako ze světových závodů ve slopestyle, když už tak nějaký Big Air nebo tak, ale tam jsi přišel a tam prostě Andreas Hatwight, PK Hunter a všichni v tréninku, switch pětky, kork sedmičky a my tam jenom nic nedávají, ne, tak to je tady vydiktujem. A jenže my to jako jsme nevěděli, že switch pětka znamená, že to bude switch double 9 a že kork sedmička znamená, že to bude double 10, takže jako v tréninku jsme si to tak jako jezdili lážo plážo, pak začal závod a všichni, že jo, místo switch pětky, switch double, místo kork sedmiček, double desítky, a pak jsme pochopili, no, že to asi je trochu o level jinde, než jsme čekali. A jaký jsi měl třeba vůbec vnímání toho, že freesking spadnul pod fist? Vím, že to taky bylo docela jako probíraný téma. A ty jsi byl z takový tý ještě jakoby punkový crew, dalo by se říct, nebo jako neměl jsi proti tomu nějak, nebo? Já ani nevím v podstatě, jako, jak jsem to vnímal. Já jsem věděl, že by to mohlo něco přinést tomu freeskingu, že se to dostane do širšího povědomí mezi lidi, ale zase jsem se bál, že to ztratí toho ducha toho freeskingu, což se teda částečně stalo, ale řekl bych, že se to teda děje hlavně teď s odstupem času, a ne, že se to stalo přímo po tom, co do toho ten FIS vstoupil. Ale vím, že já jsem jako nebyl předtím závodní typ. A ani jsem nechtěl závodit. Mě bavilo, že jsme jezdili s klukama v partě, jako s 59 Family, šrdili jsme všichni spolu, posouvali jsme se, točili jsme videa, edity, že, s Davem Lorenzem. A to mě jako na tom bavilo nejvíc, což je teda vlastně i to, co mě baví do dneška nejvíc. Ale prostě pak jsi měl možnost, díky jako FISu, díky nějaký reprezentaci a takhle, tak jsi měl možnost cestovat, to bylo pro mě teda jako největší výhoda, a trávit čas na lyžích, že potom jsi jako věděl, že když teda si odjedeš FISovej závod, Evropák nebo Svěťák, takže dostaneš nějaký budget na to, abys lyžoval, takže jsi věděl, že si tím v podstatě i vyděláš peníze, no. Ale to nebylo hned, ne? Jakoby ty první sezóny pod repre tam právě nebyly žádný budžety, ne? Jak jsi říkal, jenom vůbec, vás, no. Jakoby, jenom si dostal tu pozvánku na tu akci třeba. Jo, ale třeba jak jsme jeli do toho Finska, tak jsme si to platili ze svýho, a pak když jsme se vrátili, tak teda nám nakonec dali každému asi 5 000, což bylo, já nevím, na nějakou letenku, jo, nebo co, jako není, je to směšný, ale pro mě to tenkrát byly jako velký peníze a byl jsem vůbec rád, že mi někdo jako dá za lyžování peníze, tak jako to jsem si předtím neuměl představit jinak, než že jsi jel na závody a prostě jsi to tam musel zabít, abys vykrmil prize money, dostal nějaký hodnotný ceny, který pak rozstřílíš a budeš tam mít peníze zase na ježdění. Klasika, no. No a tohleto objíždění svěťáků takhle jako postupně přerostlo až v to, že jsi vlastně kvalifikoval na olympiádu v Soči. Tak v jakou chvíli jsi nějak jako uvědomil to, že vlastně by to mohlo vyjít vůbec? Jako, asi ze začátku našel do svěťáku s tím, že by ses mohl kvalifikovat, ne? Nebo... Tak jako šli jsme do toho všichni s tím, že by to nějak klapnout mohlo, akorát, že tam ten level ježdění byl na každém svěťáku jiný, a pro mě teda, co mě jako zajistilo tu jízdenku do Soči, bylo to, že byl první kvalifikační svěťák v tom, v Argentíně,
kam Ushuaï. Jo, což byl teda super trip, jako, a, jako super místo na to se tam jet podívat a jet si tam zaližovat. Takový exotický lyžování. Ale o, to je nejsevernější místo, nejjižnější v Jižní Americe. Jo, tam máš pak už jenom průliv a je Antarktida. Tam bylo fakt pěkný, tam se mi to líbilo. No. A tam jsem byl 13. podle mě, což mi jako vydělalo hodně bodů svěťákovej. Což je možná dodnes furt nejlepší umístění, když teďka pominu teda Matěje. No o, tak s Matějem se nedá vůbec nic srovnávat. No, ale jako myslím, že planety. Krom toho to je asi jako furt no, na svěťáku asi nejlepší umístění. No. Jo. Čecha. Viď. Historii. Hmm. Nebo nevím? Já nevím. Asi já taky nevím. Já jsem myslel, že ty to budeš mít, tak ty si vedeš teďka různý statistiky. Tabulky, no. Matěj si ze mě dělá v práci furt srandu, že jsem tabulkovej týpek. Že mám na všechno tabulky. No ale tak nakonec to dopadlo, což bylo vlastně úplně skvělý. A myslím si, že v tu dobu ale furt byl takovej ten jakoby ve srovnání s těma atletama, co vlastně na tu olympiádu jezdili jako v ostatních sportech, tak tam byl furt takovej ten stejně jako snowboardisti, všichni ty frýskeři, jak se tam musel být jako totální exotě, ne? Mně přišlo, nebo... Jo, hlavně Henrik. Jak ty jsi tam třeba připadal, no, nebo jako hlavně Henrik asi v tu dobu. Jo, jako Henrik, to bylo hodně vtipný, že on měl tenkrát dredy až někam pod zadek a měl ty obrovský jako baggy hadry a... Já jenom to ještě skočím, že to se bavíme o Henrikovi Harlautovi, který už taky jsme ho asi tady probrali, je to jeden z hlavních ikon teďka současného freeskingu už několik let, vlastně už v Soči byl jedna z hlavních ikon a měl tam právě jako dlouhý dredy a bylo to takový... Nejúspěšnější závodník historie na X Games, vyhrál nejvíc medailí X Games. Promiň, já jsem ti toto skočil. Musíme doplnit takhle pro lidi, víš co. Chápu, ale že ten byl jako hodně za exota, že vím, že třeba ještě s Jasperem Tiedrem jezdili vždycky do toho, do kantýny na skejtech a že Henrik měl jako skate s ganžovejma listama a prostě dredy až pod zadek ty obrovský hadry a že teď tam všichni ty šponaři, běžkaři, biatlonisti a takovýhle a ty vůbec nechápali, jako kdo to je, co tam dělá a jako fakt tam na něj všichni vždycky koukali, že mi zdala sem, jsme se domů smáli, že fakt to vůbec nepobírali. Tam. Přitom vlastně jinýma slovama to přijel vyhrát, že jo, v tu dobu, což nakonec to teda se nestalo. Nevyhrál, ale získal si publikum. Že nemusíš vyhrát, abys byl legenda. Spadly mu kalhoty, že jo, na tom posledním skoku. Až pod kolena. Úplně. Až pod kolena a on díky tomu získal nějaký kontrakt na spodní prádlo. Na spodní prádlo, teď si nevybavím přesně značku, ale jakoby nějaká úplně high fashion. Nějaká švédská značka. No, ne? Ale tak jakoby, něco úplně jakoby fakt top. No a jak... Jak ty ses tam cítil vůbec, protože mě přišlo, že i ta trať v tom Rusku byla prostě ještě o level vejš než jako všechny svěťáky. No, 10 levelů. To bylo obrovský, jaký to bylo. Já nechci tě jakoby teďka schodit, ale prostě oproti Henrikovi. To můžeš jako. Ne, oproti Henrikovi a tady těmhle těm jakoby velkým hvězdám si nebyl na takovém levelu a musel se s tím poprat, tak to musel být jako... Hele, jestli si sem někdy pozvete Dallase, tak se zeptejte Dallase, jak jsem se tvářil, když jsem viděl o poprvé tu trať, protože my jsme tam přijeli jako úplně první o turnus, když ještě nebyla ani dodělená jako ta olympijská vesnice, že nevím, Maníci tam jsme přijeli, fakt první autobus, že Maníci tam jako s flexou, že oni postavili bránu a zjistili, že jí neprojede autobus, takže my jsme tam čekali, přišli týpci s flexama a museli rozřezat tu vjezdovou bránu do té olympijské vesnice, aby jsme my tam teda projeli. Úplně první jsme tam byli, to znamená, že ta trať nebyla ještě ani postavená. Ale už to tam hrnuli a my jsme přijeli a hned jsme se tam šli s Dallasem podívat. A já když jsem viděl, co tam je, tak já jsem jako nevěřil, jestli to budou ještě rozhrnovat, anebo jestli jako se to jenom vyšejpuje do nějakého tvaru, což se teda pak ukázalo, že se to bude šejpovat do nějakého tvaru a to bylo fakt strašně velký, takže jako můj jediný pocit z toho, než došlo k samotnému závodu, tak byl brutální stres. Samozřejmě jsem si to jako užil, že jsem tam mohl bejt a máme zdala jsem spoustu jako skvělých zážitků, ale celý týden, co byly tréninky, tak to byl hrozný stres, protože já jsem byl
jsem se mega bál, což teda jsem nebyl sám, to musím jako říct, že jsem byl rád, že když se spustil první den trénink, tak i ten, i Oysten Braten, nebo Henrik Harlaut, tenkrát tam byl, že na snowboardu, když měli snowboardáci trénink, tak Sean White a všichni ty skoky objížděli, že to na ně bylo velký, nebezpečný, protože to bylo postavený jako step down, bylo to fakt nepříjemný už od pohledu a nikdo to nechtěl skákat, takže potom tam byl jako nějaký meeting s shaperama, že jsme se teda jako domluvili, že se to trochu zlepší, tak vyhrnuli asi o 2 metry dopady nahoru, že to bylo trochu do step upu, ale jinak to byl jako brutální stres. No. Jak byly velký ty skoky, nebo ten třeba ten poslední největší skok, jestli nám dáš nějaký číslo. To, já nevím, jak to bylo přesně, ale myslím, že jo, do tabulky. Máš to někde v tabulce. Já myslím, že 26 metrů byl ten poslední skok, table. Ale jako strašná vejška, no, že říkám, že to byly jako spíš step downy, takže jsi měl hrozně vysoký i odráz, pak se ještě, že ho stoupal pár metrů nahoru a fakt velký. Raily se hrozně kousaly, což je taková věc, kterou jako jo, nikdo neví, dokud si to nezajezdí, takže... Pak to není vidět v té televizi, že jo, no. Se kousne raily. A já jsem se hlavně ještě ten den, kdy se jel závod, a byl trénink předzávodní, že jsme měli asi 2 nebo 3 jízdy, tak já jsem se strašně zabil, ale strašně. Takže já jsem byl úplně vyschýzlej, že to jako nedám vůbec, protože Dallas ten tam, ten vůbec nevěřil, jako co se mi stalo. Tak, no, to je možná na takovým tom prvním reprezentačním tom iPadu, že jo? Jak tam nějak vyletíš úplně z té trati. Z toho railu, ale to nebylo to. Ne. Ale, já ale to je taky dost. Jo, to je tak, jak jsem tam dopadal. Je takový kvádr sněhovej nějaký a ty tam sjedeš z nějakého railu a prostě vystoupíš úplně někam do neznáma. Jo, mimo trať a stojím tam, kde jsem. Jo, no. No ale nakonec se s tím docela popral, ne? Si myslím, že jízdu si zajel čistou. Na skoky bych si ještě i možná pamatoval. Tyjo. Jo, tak jako... 9 doprava, switch 9 a double 10. Jo, klasika. A čistě no. Pěkně jako... Já jsem byl nadšený. Já taky. Já jsem byl slzička skoro. Dík. Dík, kluci. A 26. jsi byl nakonec, ne? Lžu? Jo, 26. Nevím. Byl. Jo, no? Byl. To je super. Máš to v tabulce, kecáš, jo. Si, kecáš, pamatuju si to. Jo, mám to doma nad postelí v nějakém dřevěném rámu. Totiž Mario o tom docela nerad mluví v olympiádě. Protože mě přijde, že od té doby mi každý mi říká jenom hej, olympionik a vždycky někam přijdu a hej, tohle je Marek, on byl na olympiádě a já, jo, super, dík, to hezky jsi mě představil. No. Jo, a to já si třeba vyloženě užívám, tohleto. Tohle ti dělám trošku na schovávám. Nejseš jedinej, Pečák to dělá taky a dala jsi taky, no. A tak za mě to je jako super, super věc tam být. Jo, jako rozhodně to není nic, za co bych se jako měl stydět, ale myslím, není to jako jediný, že řekli... budu i v 60 chodit a hej, já jsem byl na olympiádě, víš, já jsem fakt bureček. A to je furt lepší, než by kamarádi říkali, hele, to je Marek, to je kreten. To by asi to taky, ale možná jo, se děje, no. Tak to je úplně, jak kdybych si šel Pečáka teď. No ale tak, jak jsi tu olympiádu užil jakoby ještě z nějakých jiných věcí, byl se spodívat na jo, kalba byla dobrá, no. Myslím se teda, tak k tomu se dostaneme, já tak k té no, kalbě. No ne, tak rozvede kalbu, ne, já to chci slyšet. No rozvádět nebudu, protože třeba Lauriho Kivariho kvůli mě vyhodili z finský reprezentace. Že? A tak to bys mohl rozvíst, to už je takový... Už je stejně vyhozený. Jo, no, už je vyhozený. A on to neuslyší, takže je to vlastně stejně. Navíc je to finský kluk, takže nám asi nebude rozumět, si myslím. No, my jsme byli předtím už někde na svěťáku, já nevím, kde jsme předtím měli poslední svěťáky, někde ve Švýcarsku, myslím. No, byli jsme někde na party a to, já se na tebe nemůžu koukat, já se na tebe vždycky koukám. Prostě takovej mulet. Muleta s knírem a Mario to nezvládá. No, takže my jsme byli někde tam na party a on, jemu bylo... já nevím, 17 nebo čerstvých 18 a oni měli nějakého fakt přísného kouče. A on ho chytil, když jsme přišli domů, nebo když on přišel domů a byl prostě pod vlivem alkoholu. A dostal jako čouda, že takhle teda ne, že jako nemůže pít, že je mladý, nebo možná tenkrát byl snad i nezletilej, já nevím. A dostal jako
teda Kartáč, že už se to nesmí stát. No a pak jsme jeli do Ruska, tam samozřejmě, a já říkám, byl jsem vyschýzlej ze závodu, takže jsem jako ani nikam nechodil, že spoustu lidí tam jako chodilo na párty i před tím závodem třeba pár dní nebo tak. A my jsme šli až o den po závodě. A Laury měl zákaz od kauče. Nicméně já jsem ho jako přemlouval, že to nemusí přeci zjistit a že jdeme a takhle. A on, že teda jako by asi šel. Tak jsme vyrazili někam dolů do města a tam my jsme bydleli v té olympijské vesnici nahoře v horách a tam jsem musel dolů, když jsi na párty, tak jsem musel jet lanovkou a ona nejezdila pořád, že třeba já nevím v kolik, třeba poslední jela o půlnoci a první jela v 5 ráno. Jsi jak metronom. No jo, něco takového. No. A nám se samozřejmě stalo to, že jako, jo, jsme se dole sundali a nestihli jsme tu poslední lanovku nahoru, což pro mě problém nebyl, ale pro něj to byl problém, takže přijel nahoru až někdy nad ránem a tam kauč už byl jako na pokoji nastoupený, že on přišel úplně zničený, jo. takže dostal Kartáč znova, vyhodili ho kvůli tomu z repre, no, že prostě neposlouchá toho trenéra a že leje. A přitom jako on moc neleje, ale jenom se to blbě sešlo. Jenom potkal Mária. A na druhou stranu, jako by tam mohla být nějaká tolerance, když si odjedeš olympiádu, že jo, závod, na který prostě, na který dřeš x let dopředu, prostě 2 roky trvá ten kvalifikační cyklus, tak by mu mohli dát trošku jako jo, ale break. Jako on mi říkal i Anty a ostatní kluci z Finska, tak mi říkali, že tady ten trenér, co zrovna měli, že to byl nějaký bývalý boulař nebo aerials trenér a že jako nebyl úplně v pohodě povahově, že nebyl to, nebyl to moc dobrý týpek. No. A jak jsi nakousl ty kalby, nebo spíš takhle, jako, že se zbavil vlastně s finskou repre, a byl to tak, že se právě jako bavil spíš zase s kamarádama z toho frýsky světa jakoby napříč národnostma, nebo jste se třeba taky bavili s Čechama, já nevím, s biatlonistama, nebo ne vůbec. Ne, vůbec. Jako tak my jsme tam, já jsem v podstatě většinu doby, co jsem jezdil svěťáky, tak jsem nejvíce kamarádil se Švýcarama a právě tady s Finákama, že vždycky, když jsme jeli někam nahory, tak jsme jezdili spolu a jako samozřejmě s Čechama taky, že jo, na tom českém baráku jsme si občas dali pivko nebo jsme pokecali, ale my jsme hodně zdala sem byli jako spolu a nevím, trávili jsme jako víceméně většinu času spolu, anebo se Švýcarama, no, s Kájem jsem furt někam chodil na jídlo a tak. Pohodičko. Olympijská pohoda. Vesnice. Ale tam vlastně ty zažil taky Evy Zlato, že jo, co jsme tady měli před minulej, no už to, vlastně, už to bude chvíli. Tak to můžu jako říkat předminulej díl. To je jedno, prostě no. A to musela být jaký odsáz už nájízda, ne? Asi na českém baráku. No toho já jsem se neúčastnil. Tam nebyli pozvaný určitě. Ne, já mám právě pocit, že totiž to bylo před mým závodem a já jsem byl fakt tak nervózní, že já jsem jako nikam nechodil před tím závodem, protože já jsem to fakt nechtěl, víš co, jako kolikrát mě bylo jasný už tenkrát, že jako asi žádná další olympiáda se konat nebude, takže jsem se na to snažil fakt soustředit a kolikrát za život jdeš na olympiádu, abych se šel den před závodem vystřelit. No. To je jasný, no. Ale byl jsi třeba jakoby tak nervózní, mohl jsi třeba jakoby spát, jíst a takhle? Nebo jo, to jo. Já jsem na to jenom nesměl myslet, jakmile jsem začal myslet na lyžování, tak jsem z toho úplně znervóznil, no, protože já jsem tam jel úplně s tím, že budu dělat trochu jinou jízdu, ale ta byla trochu nad moje schopnosti a na railech, tak mi to fakt vůbec nešlo. Dala ze mě, byl zoufalej. Já byl zase zoufalej z toho, že on je ze mě zoufalej. Takže jste tam byli jako spolu zoufalý. No a pak teda taky jsme často jezdili, že on tam byl tenkrát i můj kamarád, co hraje hokej, tak on hrál za reprezentační výběr. Tak můžeš říct jméno. Dobře, můj kamarád Radko Gudas, tak on byl nominovaný do toho reprezentačního výběru v hokeji, takže děkuji. Takže my jsme jezdili, protože že ho Dallas je taky hokejový nadšenec, takže jsme jeli asi 3x dolů do města, což bylo, já nevím, 2,5 hodiny autobusem.
se koukat na hokej a on hrál v tom, on hrál v Americe, nebo hraje ještě, takže my jsme se vůbec neviděli. NHL, neboj se to propálit takhle. Takže, přesně, takže my jsme se teďka jako spoustu let neviděli, protože já jsem se jako hleděl svýho lyžování, on si hleděl svýho hokeje a pak to bylo hrozně jako super, že my se známe od malička, od dětství a pak jsme se najednou potkali jako po pár letech v Soči na olympiádě, tak on tam byl i jeho táta Leo Gudas a ten nám fotil fotku u olympijského ohně, což je jako pro mě docela hodnotná fotka, že víš co, máme spoustu fotek spolu z dětství a pak tam máme spolu v reprezentačních bundičkách toho olympijského ohně, takže jako... A vy jste spolu i hráli ten hokej? Jako ne, spolu ne, protože oni, my jsme jako s bratrem hráli, když jsme byli malí, ale pak jsme se přestěhovali na ty hory a začali jsme lyžovat a ten hokej šel úplně bokem, ale že oni jsou, jeho táta hrál za Spartu a pak hrál, já nevím, v Norsku, ve Švédsku, v Německu, všude možně po Evropě, takže oni byli furt někde pryč a my jsme jezdili za nima vždycky, že jsme třeba za nima jeli do Švédska na návštěvu na 2 týdny a takhle a my jsme se jako od malička kamarádili, že on je jako fakt mega super týpek a prostě rodiče se kamarádili taky od malička, ale říkám, pak on začal mít svoji profesionální hokejovou kariéru, já svoji profesionální lyžařskou kariéru, takže ty teď to znáš. Takže to, takže jsme se jako moc nevídali, nebyli jsme v kontaktu a pak jsme se potkali právě v Soči na olympiádě, což bylo fakt mega dobrý. No. To je normálně pohádka, to je jak scénář nějakého špatného filmu skoro. Nebo takového toho špatně dobrýho filmu. Jo, mě furt někde říká, že napíšu knížku. Tak napiš, když si vedeš už ty tabulky, že jo, tak odevřeš prostě Word místo Excelu, no. Něco tam naškrábeš. No a teď je zajímavý, že vy spolu i občas si zahrajete hokej, tak teď konc, ne? Jo, občas mi dá třeba 10 gólů, no. Protože samozřejmě jeho úroveň je o pár levelů vejš, než tam je. Překvapivě. Takže asi ta... v tom NHL se to trošku naučil. Ne? Jo, trošku, no. Občas je trochu jiný Bruce Lee. A tak tady je nutno říct, že Mary právě ještě docela dost hraje hokej a máme v plánu se v tom ještě asi víc povrtat v druhé části. Jo. Ano. A tak teď jsi zmínil ten hokej, byl ses podívat ještě na něčem jiným třeba? V Rusku, jo. No. A jako nemusíme se v tom možná vrtat už to. Myslím, že ne, no. Jo. Ne, my jsme chodili s Dallasem, fakt jsme šli vždycky na hokej. A pak jsme jeli zpátky a tam byl fakt jako ta cesta, byla 2,5 hoďky dolů do města a pak 2,5 zpátky a ještě jsem musel stihnout jako nějak tu poslední lanovku. Tak já ti říkám, že jsme byli zašpuntovaný nahoře v horách, a což teda je další věc, že tam jsou fakt dobrý hory a je to dobrý, co se týče sněhových podmínek, že jsou tam dobrý prašany, takže když... A ještě když byl ten závod, tak občas napadlo a hodně lidí, že třeba Martin Černík nebo takhle, co tam byli se Šárkou Pančochovou, tak ty chodili jezdit skoro každý den. Jak skončil trénink slopestyle, tak okamžitě šli jezdit prašany. Takže my jsme občas taky jako šli si zašredit někam do lesa. No. Ale pak si radši šel na hotel zpátky a nemyslel si na lyžování přejídat se, abys nebyl nervózní. Jo, no. Tak tam bylo all you can eat, že jo, samozřejmě. Jo, nějaký, jsme tam futrovali furt, to byla teda jako... Připravil jsi? Ne, já s tím mám trochu problém. Ale to, tohle jsme s Dallasem, to byla asi naše hlavní činnost, no, že my jsme totiž měli ten český olympijský dům, byl přímo vedle kantýny. Takže my jsme vylezli z pokoje, sešli jsme jenom schody, totálně jsme se přežrali, pak jsme se vysápali nějak nahoru, lehli jsme si k regenerátorům, 2 hodiny jsme to trávili a pak jsme šli zase dolů a to. A... Počkej, co je regenerátor? No, počítač, ne? Dáš si na klín pěkně počítáš a jedeš, ale to ještě nebyly, že jo, pořádný smartfony, takže to, aby si jel Instagramy, Facebooky, všechno na telefonu, no, dneska už regenerátory nejsou. Takže to byl regenerátor, jak ti tam měl ten větrák, tak ti zahříval jo. Bachor. Jo, regenerátor 3000. Rychlej se trávil, abys mohl jít na druhou rundu dolů, jo, na krevetky. Ale ještě mám poslední věc k té olympiádě, která už vlastně, nevím, jestli vlastně souvisí s tou olympiádou, ale všiml jsem si toho, že
docela dost jako nadějných a mladých jezdců vlastně po olympiádě úplně skončil s lyžováním. Mám tady napsáno jméno Laury Kivary, už si nám tady chtěl objasnil, ale vím, že skončil závodit i Antti-Olila. Nebo já jsem teda měl napsanýho ještě Jose Christensena, což jsem řekl blbě. No, ono jich je hodně, jako třeba Markus Eder taky, že jo. Či myslíš, že to bylo, jako, že už nechceš absolvovat celý ten cyklus znova, nebo? Hele, můžem to převíst i jako na mě, že já teda to jsem skončil kvůli tomu, že jsem si zranil koleno a nemohl jsem 2 roky jezdit, ale za B, když skončila olympiáda, to bylo 2014, tak tu sezónu 2015, kdy já jsem si to koleno zranil, tak já jsem i řekl Dallasovi, že nebudu jezdit závody, protože já jsem z toho byl tak psychicky a fyzicky vysílený, což teda Šimba zná sám, že poslední 2 sezóny před olympiádou, tak já jsem fakt nebyl skoro vůbec doma. Já jsem, když už jsem přijel domů, tak jsem jenom vzal tašku s věcma, takhle jsem jí vysypal, naházel jsem tam čistý věci a byl jsem doma třeba den a jel jsem zase někam pryč na 2 měsíce a ono to zní super, ale když takhle někam jako jezdíš sem a tam, ještě teda já jsem tenkrát jako bydlel v Albrechticích a neměl jsem auto, takže logisticky to bylo dost náročné přepravovat se do Prahy na letiště různýma veřejnýma dopravama a spojema, takže byl prostě po 2 letech tohodle tak vysílený psychicky i fyzicky, plus teda ještě musím připomenout to, že tě občas někde zaříznou na závodech, anebo že si chceš vyjezdit fizbody, tak musíš jezdit každý lokální fiz závod nebo evropáky a takovýhle, když víš, ty na ten závod jedeš a víš, že ten závod pro tvoji kariéru nemá žádnou váhu, ale že tam prostě musíš jet utratit tam svý peníze a strávit tam svůj čas pro to, aby si tam vyjel nějaký body, který třeba potřebuješ pro to, abys mohl jezdit svěťáky, tak to tě to úplně vysaje a myslím si, že spoustu lidí to nedává psychicky, že jako na to musíš být hodně psychicky odolnej, abys zvládal tenhle kolotoč víc let a třeba to je podle mě Markus Eder nebo Roy Kittler nebo Dennis Ranalter, že to jsou všechno lidi, kteří jezdili svěťáky a ještě před tou olympiádou se na to vykašlali. Já si pamatuju, když jsme letěli do Koloréda, že tam přijel Roy Kittler. Jezdili jsme tam v Keystoneu pár dní, všechno v pohodě a pak se jel nějaký trénink na slopes, teda nevím, kde se to jelo, v Copper Mountain nebo v Breckenridge a on jenom v tom tréninku z toho byl tak frustrovaný, že řekl, že na to kašle a že už to prostě jezdit nebude. A pak tam zůstal celý ten zbytek tripu se zbytkem jako německý reprezentace. Jezdil, šredil, ale bylo to naposledy, co jsem ho viděl na nějakém svěťáku a ten si z toho furt dělal tam jako srandu z fisáků a ze všeho, což jako samozřejmě si to občas zasloužili, no, že třeba pak ti nastanou i takový fuck-upy jako když jsme byli ve Španělsku, z toho byla tenkrát ta legendární hláška od FISu, jak we don't need you, nebo něco takového, že my jsme tam foukalo strašně v Sierra Nevadě a bylo hlasování, kdo to chce jet a kdo ne a já nevím, 80% riderů si odhlasovalo, že ten závod jet nechtěj a ten FIS delegát řekl, no, ale we don't need you, my ten závod stejně pojedeme a my dobrý, tak proč se tady hlasovalo a jako pak máš takovýhle fuck upy a spoustu lidí to odradí od toho, že řeknou, no dobrý, tak já už ale pod FISem závodit nebudu a skončej s tím, no. A jak si myslím, že v dnešní době se to taky asi posunulo, ne, trošku ten přístup? No tohle zrovna jo, ale vím, že třeba letos jako jsem to hodně řešil s tím, se Speldem a s tím Suelem Limatainenem, nebo jak, nevím, jak se má to příjmení, že on, to jsou taky, že jo, to jsou kluci, kteří prostě umějí strašně moc triků, jezdějí dobře, nebo Danny Bacher, ale tak ten ještě OK, ten ještě trochu jako závodí, nebo Simo v podstatě taky, ale oni jsou všichni tak frustrovaní z toho závodění, což je tak těžko pochopitelný, když těm klukům je 20, ale oni prostě to nechtějí jezdit, protože oni z toho nic nemají, nikdo nic nezaplatí. Oni tam jedou, odjezdějí si to, ale že by si tím vydělali peníze, nebo je to nějak naplňovalo, tak to taky ne, že OK, můžeš být závodní rider jako
já nevím, Elias Ambíl nebo takovýhle lidi, který vyloženě vyhledávají to závodění a chtějí to jezdit, protože je to baví, ten závodní hec, tohleto, ale pak je většina těch riderů, jako jsme my, který si radši zaskáčeme, něco natočíme, nafotíme a takhle a prostě pro nás je to závodění jenom stres, takže proč to dělat, když ti to nic nevydělá nebo nic ti to nepřinese. Tak to si asi docela dobře odpověděl na, na tu otázku, proč některý lidi s tím skončili. Včetně tebe. No ale tak ty tak jsi, jsi ještě závodil potom, že, sezónu. No, jsi byl na mistrovství světa ještě potom v Kreisbergu, rok po olympiádě, že jo? No, ale to bylo, to, jsem, to bylo podle mě jediný, co jsem měl, protože vím, že jsem Dallasovi řekl, že nechci jezdit ten rok závody. A pak jsem si zrakvil to koleno a pak jsem dva roky nejezdil vůbec, no. Jasně, jasně. No každopádně, jak jsi říkal, že jsi neměl auto předtím, před olympiádou, tak po olympiádě tě potom podškrtla Audina. A ty jsi hnedle byl frajírek prostě s autem. Hnedle. No, takže, takže jakoby měl jsi nějaký takovýhle bonusy, co se týče sponzorů třeba i, nebo nějakých jiných věcí po té olympiádě, nebo vnímáš to, že ti to prostě pomohlo potom v kariéře nějak? Jo, jako určitě mi to pomohlo, ale tak to se asi dalo čekat a že třeba jako ve Full Tiltu nebo v Quicksilveru, že mě úplně začali jako brát trochu jinak a teda pak mi to hodilo tu Audinu, což bylo jako super spolupráce, že jo, když nafasuješ na, na rok auto, nemusíš řešit nic a máš nový spolehlivý auto a můžeš s ním všude jezdit kam chceš, nemusíš nic platit, žádný opravy. To ještě bylo na brigádu do Norska třeba, že? Jo, to jsem právě měl na mysli, ale já jsem nevěděl, jestli jako to nedáte jako další otázku nebo o nějaký další bod týhle konverzace. K tomu se asi taky dostaneme klidně i ještě v bonusu, že tam si rozebereme, co, co všechno zatím život v Audině, no víš. Životem lyžaře vlastně, vlastně přesně tak. Ale v tom bonusu ještě si to teda vypromujem, že v tom bonusu tam budou samý prostě peprný věci nějaký. A už tady bude, tak to se bojím i já. To tady přivážím a prostě rozsvítíme na ně ještě další světlo. To bude výslech, to nám řekneš, co nebudeš chtít. To bude takže říkat ano, ne, zase. Ano. Takže jestli to chcete slyšet, tak patreon.com/tupíhrany, tam přesně bude celý, celý ten podcast, celý ten rozhovor. Tam tě svážím. Ty jak jsi říkal, že se zranil s tím kolenem, tak to přišlo při tom, když si přeskakoval corner na, na Spring Session, což mě vlastně, já jsem nad tím přemýšlel dneska, vlastně, jestli to považuješ za blbost, že jsi to vůbec dělal. Ale na druhou stranu, jakoby člověk, který jezdí ve špindlu a vždycky jako jezdil prostě několik zim ve špindlu, tak prostě na konci vždycky byla, bývala velká akce Barton Špindl Spring Session, kde byl ještě jakoby úplně legendární takový jakoby signature překážka, prostě velký corner, který skáčete jako do strany, ale zároveň, když se rozjete jako plný blázen, tak se to dá i přeskočit, což třeba Filip Taraba tam dal Filip Taraba přes něj dal jako double backflip, což to měl zadnění mozku, no. To mě přijde totální blbost. Takže jakoby na druhou stranu to je překážka, ještě promiň, ti do toho skočím, ale tam opravdu, když to přeskakuje, to je hrob českýho freeskingu. Tak seš, že jo, třeba 8 metrů nad, nad tím tablem jenom, si myslím. No. A zhruba dalších 10 metrů jakoby nad zemí. No prostě jako kdyby jsi tady dropnul z třetího patra na, dolů na ulici, no. To tak z pátýho, podle mě, klidně. No ale jasně, na jednu stranu to byla úplná blbost, ale na druhou stranu to přesně jako chápu, že už byl na takovém levelu, že jsi to mohl dovolit vlastně jakoby zkusit přeskočit, tak jako to byla jako vlastně velká výzva to dát, že jo. Jako jo, ale všichni víme, jak jsem řekl před chvilkou, že to je hrob českýho freeskingu, protože vím, že se tam předtím zrakvil Jimmy Štívák, o, zrakvil se tam Ondra Benešli, tam utrh křížovej vás, o, takže jsem si zavolal Horskou, která přijela pro mě a sbírala tam po spece místo mě, že jo. A měl proleženou plíci, ne? Jo, a ten Pepa sám, jak my si z toho v práci děláme srandu jako často, že jo, že ten tam nechal ledvinu, že jsme to nechali, já jsem tam nechal koleno a on tam nechal ledvinu na stejný místě. A Váťa pot, protože to stavil, že jo. No. Tak to bych tam radši nechal ten pot, no. On vám za to, ty vole. Ne, ale jako já jsem věděl už, že jo, já jsem to nikdy moc nejezdil, ten corner dole, protože jsem jako věděl, co od toho můžu čekat. Ale tady ten rok jsme to tam nějak s pospecem hecovali, byli jsme jediný dva lyžaři, co to tam lítali. Bavilo nás to a vím, že tohle byl jako
už poslední hit, že jsme to několikrát doletěli a říkáme si, no tak ještě si to dáme, protože jako je to super se takhle proletět, takovejhle polet. Je to jako, nevím, super pocit, ale prostě jsem to přepálil, dal jsem si hroznou, zavolal jsem si teda horskoupa, já jsem jako hned věděl, že je něco špatně s mojí nohou a mezi tím, co jsem si zavolal horskou, tak se tam... Spoza za rohu, to, jo, jsem si šel vyhekat za roh, tak já jsem jako takovej, no, že prostě nebudu tam hekat někde před lidmi. Já jsem si sebral všechny svoje věci, šel jsem tam za airpad, tam jsem se to snažil rozdejchat a tam jsem si zavolal horskou. Pak jsem se vrátil zpátky, že pospec, že si dá ještě jízdu a tu horskou, co jsem si zavolal, tak pospec dopad na úplně stejné místo, co já, akorát, že on dopad na hlavu nebo na krk. A jenom ležel a že otekla mu z pusy krev, takže ta horská, co jsem si zavolal, já tak naložila po spece a jeli jsme, já mám někde ještě selfiečko, jak já sedím v tom, v sanitce, udělám si selfiečko, mám límec a ortézu na nohu a za mnou leží po spec v té napukovací věci, že si mysleli, že má jako zranění páteře nebo něco takového. A takhle mu krev ještě z pusy na tom selfiečku. Ne, tak to bylo takový to, jak si dáš kladivo, vykašleš si trošku krve, že jo, a pak to chvíli rozdejcháš. Ale nutno teda říct, že klobouček dolů jako před pospecem, no, že podepsal reverse, aby dal party a pak na 2 týdny uleh do nemocnice. Takže klobouček. Tak jo, i ne. To je oblíbená hláška mýho kamaráda Davida, který často vytahuje hlášku jako jo, i ne. To se docela hodí na tu situaci. Je to tak, no. Ale ty jsi teda po tom zranění ještě, ty jsi to nějak přeživil, že jo, skokem do vody znova a no, vlastně jsi... ani nepřiživil, ale ono to bylo takový, že to bylo skrytý zranění takový, že... Oni nebyli schopní jak jasně identifikovat hned, co to je, tak se furt v tom vrtali a já jsem se mezi tím snažil jako rehabilitovat a jezdit a takhle, ale to zranění tam pořád bylo a jim trvalo strašně dlouho, než oni teda odhalili, co mi vlastně ve skutečnosti je. No, no ale nakonec to teda jako trvalo spoustu... 2 roky. Spoustu času a už pak se horko těžko vracelo. A během toho ty jsi začal pracovat ve freestyle kolbence, že jo, která bohužel teda schořela na uhel. A co to vlastně obnášelo? To bychom taky pak mohli na Patreonu probrat nějaký spekulace a konspirační teorie, kdo zapálil freestyle kolbence. Já jsem si zaspekuloval. Jo, no. To bude Mara, asi... podáš mi ještě, promiň, že vám do toho skáču, ale podáš mi pivo, prosím, další. Jo, Nebo má kroča. To byl váš dárek, jako. Protože já jsem vám chtěl dát něco jiného, ale vzhledem k tomu, že jsme tady jako ten rozhovor upekli tak narychlo, tak jsem nestihl nic jiného, než to. Nebo než pořídit to pivo. Ale my tě pozvem znova někdy a pak nám to můžeš dát. To dát, ale... Nebo jsem vlítnu, vykopnu dveře, až budete dělat to, rozhovor s někým jiným a přinesu vám ten dáv. Přesně, všechno se cení. Nicméně ještě promiň, že znova ti do toho skočím, ale tohle je opět taková jako připomínka pro hosty, že by měli nosit dárky, ať už je to prostě pivo nebo matrioška tady od Spirio, tak je automatický, že host přinese dárek. No, já ho pak tady upřu o stěnu. Jo, no, tady je vidět, jak si vážíš těch dárků. No, já jsem ještě to nějak nepovesil, prostě no. Je tam ten obraz od... Tamhle to je taky dárek. Co? Ty vlci nebo medvědi, nebo ne, co to je? Obraz. Jo, to zkreslil ty. Ne, to kreslila Verča Děrdová, kterou taky zdravím tím. Ahoj. To je... Ahoj. Vy jste mě tím úplně nakazili, mě vždycky někdo pozdraví, aha, ahoj. Nejseš první, co to říká. No já jsem se každopádně, než se tady zase Bartík toho ujal, že, tak jsem se chtěl zeptat, co to obnášelo být trenér ve freestyle kolbence. Protože ty ses tam staral víceméně jako o trampolíny, ne? O všechno. O všechno. Potom už. Jo. Že ze začátku... jsem tam, víš co, já jsem, jak jsem si zranil to koleno, tak jsem, on tam dělal pečák, šéf trenéra a já jsem tam začal jako být takový přicmrdávat, že tam občas dojdu, když pečák nebude zrovna moc a že zaplácnu nějak jako svůj čas
mezi rehabilitacema s kolenem a že si tam zaskáču na trampožce, že budu tam mít jako zadarmo vstup a budu moc trénovat, jenže to koleno prostě dobrý nebylo a já jsem tam nějak zabřet mezi tím. Pečák tam mezi tím taky skončil. Nicméně se tam... Skončil, jako úplně. Jakože skončil. Tam jako, jakože no, tam přestal dělat, no, ne, že tam jako skončil, zabředl taky. No úplně tam no. přestal dělat. Jo, čak, no. Ty jsi to řekl tak, že to znělo, jakože tam skončil jako ty, že ty jsi tam, že ho skončil. Jo, jako jo, takhle. Zabředl. Ne, prostě tam přestal Pečák pracovat. Mezi tím se tam udělal jiný šéf, trenér a já jsem tam zůstal v podstatě... Ne jako brigáda, ale už jsem to měl jako normálně regulérní práci a hlavně mě to tam fakt strašně bavilo, protože my jsme tam měli super kolektiv a mohl si skákat, furt tam potkával lidi jako z komunity, z bajkový, ze snowboardový, lyžařský, skateový, fakt jako hodně dobrá práce, když ti je jako práce zábavou, no. Bylo to super, ale pak jak jste říkali, tak to schořelo a já jsem jako skončil tím pádem ze dne na den v této práci a musel jsem se zase starat dál, ale každopádně jako aspoň tě to nějak posouvalo v tom, že jsi tam mohl trénovat na té trampožce, ne, že by mi to teda nějak někdy šlo. Teď jsem byl po víkendu na Matildě u Dallase a on tam pořídil super trampku a to je úplně marný jsem byl, jak jsem na tom za A dlouho neskákal a za B ta super trampka, jak to tady nikde není v Čechách, tak to je tak citlivý. To je asi tak, jako tenhle stůl. Jo, já jsem chtěl říct, nedotýkej se stůl. Já jsem o něj opřený za celou dobu. Ne, tam jako tím, že jsi byl vlastně furt v té komunitě, ale i jako měl přístup právě k tomu tréninku, tak myslíš, že ti to i pomohlo jako v motivaci se vrátit ještě k tomu lyžování znova po tom zranění, nebo to vlastně nemělo vůbec vliv? Jako kolbenka. To si nemyslím, že právě naopak, že jako kdo tam se mnou dělal, tak ví, že jako mám trochu sklony k workoholismu a že potom už to bylo bledý, že mě to i jako trochu stálo můj poslední vztah, že jsem tam už ani nechodil kolikrát domů z práce a že jsem tam i spal a šel jsem prostě jako z práce rovnou do práce a takhle, že jsem dělal třeba 300 hodin měsíčně, ale já říkám, mě to tam prostě fakt bavilo, měli jsme tam super partu, ty lidi, co to dělali, byli super a jako naplňovalo mě to tam, takže jsem jako tam tak zabřet, že jsem v podstatě kolikrát ani neměl zimně čas na ty lyže jet, protože já jsem byl prostě úplně zasekanej na té kolbence, ale říkám, mě to v tu dobu jako bavilo. Že... Tak ty jsi tam nejenom, že jakoby dohlížel a trénoval, ale zároveň jsi tam pomáhal i s tou přestavbou. Při rekonstrukci, kde jsem taky dal ruku k dílu občas. Jo, no. Tak to byly docela jako i z mýho pohledu dobrý časy. Jo, no. Good times. Tam to bylo prostě super, no. Ale říkám, já jsem, že pomáhal jsem jako na trampolínách, pak tam byl ten skok na lyžích, kde jsem dělal tréninky, pak tam byl ten pás jak se to jmenovalo? Max Trax. Jo, ty vole, ty frajer. On ví všechno. No, Max Trax, tak na tom jsem taky dělal nějaký lekce, potom přesně začala ta přestavba a tam jsem strávil jako nejvíc času, že jo, klasický Ukrajinec, no, takže a když dělal všechny tyhle věci, tak jsi najednou zjistil, že jsi tam prostě 300 hodin měsíčně a že ani nechodíš domů a jenom tam to, no, jenom tam makáš, přespíš, takže potom jsem se nedostal ani na ty hory, takže mě to možná z těch hor i spíš jako odradilo, no, od těch hor. Takže to ale furt zůstává v té spekulaci, že seš, jakoby, že jsi to možná zapal, ale bys mohl lyžovat, ale zároveň tě to bavilo, takže to asi nebylo, že? Přesně. Mario je takový Tyler Darden prostě, jo. Že on je rozdvojený, schizofrení. A... Jako vidíme, co nemyslím toho repera, ale myslím postavu, že ho z klubu rváčů. Tak uvidíme, co v bonusu ještě tady. Přesně. K jaký verzi se přikloníš? Já jsem nic nezapálil. A to částka jaký nesouhlas. Jo, přesně. No, nicméně ti to teda ale pomohlo v tom, že jsi začal víc lyžovat teda potom, jo? Nebo když už kolbenka nebyla. No, tak přišel jsem po práci a v holku a najednou bylo jako spoustu času na lyžování, jo. No, ale ty se k tomu lyžování už začal
vracet v takovým už jako jiným gardu, ne s tom úplně totálně závodním. Začal skoketovat s Prašanem hodně, ne? Poslední sezóny. Rozhodně ano. Byl jsi na zajímavých výletech právě třeba s Máťou Slavíkem, se kterým pracujete, už to tady několikrát zmiňoval, jsem zapomněl ho doříct vždycky, když si řekl Matěj, takže to je Máťa Slavík, kterýho zdravíme. Ahoj. To budete určitě poslouchat v práci. Ahoj. Ahoj Máťo. Ahoj. Tak tam se asi zastavíme u vašeho výletu na Sibiř za Prašanem, to muselo být super. No a... No nemuselo to být super, uvidíme, co nám řekne ještě. Tam bylo to super. Ano. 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 Hele, ale já jsem si právě myslel, že už to budeš hodně směřovat k tomu Prašanu, ale nakonec... No tak ono letos, ono to nevypadá, ale já jsem to tam směřoval, že jak jsem říkal, jo, já jsem si zrakvil to koleno, to byly 2 roky pauza, pak jsem byl na Kolbence, to byly další 2 roky úplně mínus moje lyžování, že to my jsme spolu byli kolikrát, my jsme spolu byli třikrát ve Vítkovicích a to bylo jako moje lyžování. A teďka až letos a loni jsem se jako do toho zase obul, nebo ne obul, ale víš co, že chytneš zase takovou tu slinu, že vlastně zjistíš, že tě to baví bejt na těch horách, lyžovat a že vlastně furt ty triky tam jsou a můžeš je dělat, ale já třeba letos jsem strávil, říkám, že se to netváří, ale teď na jaře jsem strávil nějaký čas v parku, ale jinak já jsem předtím celou zimu byl jenom v Prašanu, akorát, že to nebylo tolik vidět, protože v tom Prašanu jsem nic nevytvořil, že bychom něco natočili nebo nafotili, protože ono to vzniklo třeba zrovna letos, tak to bylo tak, že my jsme jeli s Patisem, jsme si domluvili, že jedeme s Jirkou Patákem, můj adventure brácha dobrej. Takže zdar šrydělku. Servus, máve. Ne, to je jako Patis je fakt takovej můj adventure brácha, že vždycky, když chceš dělat něco, na co neseženeš nikoho, kdo by do toho šel, tak řekneš jemu a on je zrovna ten, kdo do toho jde, to je prostě fakt dobrý týpek, no. Ale my jsme se domluvili, že pojedeme za Berním a za Zuzičkou na Slovensko do Tatér, protože už se na tom domlouváme 2 roky s Berním. Což Berný je, promiň, Martin, jo. Bernard, kterýho jsme probírali v epizodě s Alenou Zárybnickou, že vlastně natáčí její skalpový pořad a je to právě i bývalý frisker, takže se zná. A že točí jak bůh. S Mariem krásně točí a Zuzička je jeho žena. No, no není ještě žena, nebo jo? Žena ne. Žena ne. Ale je to matka jeho dítěte. Tak. A zároveň taky olympionička ze Soči, takže se znáte prostě, ale jste tam za nima. Ano, jsme dobří přátelé. Ano. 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 No, takže jsme se domluvili, že si dáme takovej trip s Jirkou a pojedem na týden k ním a že pak pojedem na týden k Vojtovi do Rakouska, do Innsbrucku, k Vojtovi Břeskýmu teda, jo. Vojtíšek. No a to scénář byl podobný jako o loňskou sezónu, kdy jsem tam jel na Silvestra a nakonec jsem byl u Vojty měsíc. Akorát, že letos se mi to trochu protáhlo a jel jsem tam na týden a byl jsem tam 4 měsíce. Takže... A to se ti hodí vlastně Vojtskovo moudro, že když se chceš přestěhovat do Innsbrucku, tak se máš zbalit jako na týden nahoře no, a vzít si kolo. To se stalo mně, ale kolo jsem si nevzal. Protože já jsem si vlastně nevzal vůbec nic. Ten Šimba jel do Absolut Parku a oni pak zavřeli kvůli covidu Meyerhofen a já jsem jel na 3 nebo na 4 dny do Absolut Parku, tak jsem ještě Šimbovil, a jestli může jít ke mně domů a přivízt mi do Absolut Parku nějaký trenky, trička a takhle, a já jsem sebou fakt nic neměl, víc, já jsem jel na 14 dní na výlet a byl jsem tam 4 měsíce, takže já fakt neměl vůbec nic. No, ale dali jsme u Berního a u Zuzičky ne týden, ale 2. A tam to jako celý začalo, že tam, když jsme přijeli, tak nebylo moc sněhu a najednou během 2-3 dnů tam spadl fakt úplný brutál sněhu a jezdili jsme docela hezký Prašany, furt jsme jako chodili někam na skitury, Berní se Zuzičkou nám to tam jako hodně ukázali, protáhli nás fakt hezkýma místama a tam celá ta Prašanová tour začala, že pak jsme odjeli do Rakouska a tahle sezóna byla jako na Prašany fakt
bohatá, sice teda je fakt, že ty podmínky byly dost sketchy a hodně často, ale padalo furt v Rakousku, takže pro mě to letos bylo fakt úplně jiný ta sezóna v tom, že to nebylo takový, že chceš jezdit ten park, vylezeš ven a vidíš, že venku je třeba hnusně a sněží, tak si řekneš, dneska je hnusně, dneska si dám day off. To vůbec nebylo takhle, ty jsi viděl, venku je hnusně, sněží, o super, tak jdem jezdit Prašany. A takhle jsem jezdil hlavně s tím, s Polákem, s Marcinem Pospěchem, že on tam, on přijel obytkou a bydlel v Cillertálu celou dobu. A teda nakonec ještě Vojtka jsem trochu vyhecoval k Prašanům a pak se z něj vykopal vlastně dobrý freeridový rider, což jsem čuměl. Ale Martin byl teda můj hlavní parťák na tohle a strávili jsme vlastně většinu celý zimní sezóny, jsme furt někde chodili a zprozkoumávali jsme nový střediska, na Fatmapsech jsme lovili, to je taková aplikace, nevím, jestli to jako znáte, Fatmaps se to jmenuje, tam my si můžeš... My jsme teď pouliční lyžaři, takže jo, to... Jo, jo, vlastně. No, ale Fatmaps to máš prostě takovou aplikaci, kde si najdeš o nějakou horu, vrchol nebo nějaký resort a můžeš si tam najít, jestli jsou v okolí nějaký skitourový tratě, nebo já nevím, jestli chceš jezdit freeride, jestli chceš běžkovat, nebo něco takového. A můžeš si to tam i nazoomovat ve 3Dčku, takže ty tam můžeš i zkoumat ty terény, kouknout se, kde je jaký kuloár, kde je jaký klif, vyscreenshotovat si to, že to jsme dělali často s Marcinem, že jsme si třeba den předem udělali přípravu, vyscreenshotovali jsme si nějaký věci, nakreslili jsme si do toho liney, nebo jsme si to nafotili. A takhle jsme v podstatě jezdili až teď do jara celou sezónu jenom Prašan a pak teďka byly jarní podmínky, tak jsme šrdili nejvíc na Penkenu. No. A myslím, že ti to třeba pomohlo tohleto Prašanový lyžování v tom, že opravdu ty v tom parku ses hrozně rozmrskal letos, že jo? Dal si triky, který si nikdy nedělal předtím. Jo, no. V podstatě si zlepšil svoji jako závodní úroveň z roku 2014, jo, no. Posunul 5 levelů vejš, jo. Tak myslíš, že třeba ten Prašan má s tím něco společného, že jako by se fakt jako dobře rozjezdil, rozlyžoval, že jsi to cítil dobře potom v tom parku? Jo, já jsem jako čekal, jestli se na tohle to zeptáte, že si myslím, že to na to mělo teda hodně velký vliv. A vím, že mi to říkal Marcin a já jsem tomu nevěřil, ale tam jako fakt hrozný vliv v tom Prašanu má to, že ty furt se něčeho bojíš, víš co, že jako když přijdeš někam první den, že seš vyklepanej a nevěříš si na těch lyžích, ale postupně jak tam jezdíš, tak si začneš věřit víc v tom ježdění, víc v tom jezdit rychle, dropovat různý věci, že mi přijdeš, začneš vnímat jako terén a všechny věci trochu rychlejc a že pak přijdeš do parku a v tom parku vlastně zjistíš, že i když sebou máš řezat dvakrát a máš dělat nějaký novej double nebo něco, co jsi předtím nedělal a na co už bych se jako si myslel před 4 rokama, že se na to nikdy nehecnu. Takže najednou zjistíš, že se toho vlastně ani tolik nebojíš, protože v tom Prašanu nebo ve freeridu je to vlastně pro tebe mnohem víc stresující než v tom snowparku. Prostě jdeš do snowparku jezdit za odměnu, no. Možná je to taky tím, že v tom snowparku jakoby máš ty překážky postavený a jsou furt stejný, že jo? Ty prostě si tam najedeš tu rychlost a v tu chvíli víš, že ten skok jakoby vždycky dopadneš, ale v Prašanu je to prostě proměný, že vždycky jakákoliv skála, asi kterou skáčeš, tak má úplně jiný dopad, úplně jiný sklon, že jo, dopadu, máš jinou rychlost po každý, takže možná v tomhle tom taky se ti to potom zdá jako lehčí v tom parku, že jo. Jo, jako čím víc ten Prašan jezdím, tak tím víc nechápu lidi, kteří se tomu Prašanu věnují, jako třeba, já nevím, Willy Miller, víš co, to jsou blázni, jakože prostě když vidíš, co oni jsou schopní dávat za dropy, za klify, ale oni ne, že to dropnou rovně nebo trojkou, ale oni tam dávají switch devítky a nějaký takovýhle triky, že tě to jako strašně posune v tom lyžování dopředu, no. Nedej bože, když se jezdí i Freeride World Tour, že jo, jako nejdůležitější závod freeridovej, který často jakoby se nejezdí ani v Prašanu, že tam často jezdí po nějakém ledu a skáčou skály, tak to je potom, jako se myslím, úplně jinde.
Je to vlastně stejně furt asi ten prašan, ať je to jak je to, tak je to taková královská disciplína freeskingu, ke kterému asi jo, no, ale prašenu stejně všichni tak nějak dojdeme časem, mě přijde. Jo, jako, taky si myslím, ale říkám, no, je to takový, že to, že musíš si k tomu dozrát a hlavně čím víc času v tom strávíš, tím víc se fakt zlepšuješ, že vím ze začátku, že já jsem se fakt bál jezdit úplně jednoduchý věci letos a potom čím víc jsme tam, my jsme fakt chodili každý den tam s Marcinem a říkám furt, my jsme si vzali foťák na dlouhý sklo, což jsme teda dělali i s Máťou na té Sibiři, že jsme si to nafotili, pak jsme si to projeli, nakreslili jsme si nějaký liney, nebo jsme si vymysleli, kdo kam pojede, což teda Máťu jsem vůbec nechápal, to je úplný blázen, jako co on tam viděl za věci, to vůbec jsem neměl takovouhle vizi, co on měl, že jako si myslel, že tam je uzavřená skála, že to v životě neprojedeš a on tam vyluštil někde, že tam bude dvoumetrová díra, kterou tam můžeš sníknout. Tak mi řekl, hele, já tam jedu, já to prozkoumám, kdybych se 5 minut nevracel, tak jeď za mnou a jo, ok, víš co, a prostě, oh. No, ale to, tím jsem chtěl říct, že jako letos jsme to dělali s Marcinem stejně a že ze začátku jsem se jako bál hodně věcí jezdit a postupem té sezóny si vlastně najednou dospěl k tomu, že si jel někam s Vojtkem jezdit a prostě tady viděl nějaký windlip, kde nikdy předtím nebyl, tak jsi tam poslal kork trojku, ani jsi nevěděl, kam budeš dopadat a vlastně zjistil, že ono to jde, ale je to jenom o té hlavě, že jako musíš se nastavit na to, že nesmíš být posranej, no. Asi takhle, no. Asi hezky schrnul. A to je zajímavý s tím Máťou a tou jeho vizí, něco někde vidět, tak že Kroča často říká, že to používá i ve streetu, tuhle vizi Máťa. Máťa vidí úplně jakoby podle mě na každém patníku prostě jako spot, na kterém se dá udělat trik, to mě jako vždycky hodně baví a rád s ním jezdím tak kdekoliv a jakkoliv vlastně. To se mi líbí, jak to Mario jakoby potvrdil tuhle tu teorii, protože Kroča to hlásí hrozně často opět, jo. No a tak jeden po městě, že hledáme spoty nějaký na ježdění a prostě no, tak tady by Máťa něco našel určitě, jo, že jo, tady tam, vole, tohle by jezdil. Tady nic není, vole, no, přesně. Tak u tebe tam projíždíte skálou. Jo, tak ono, jak jsme byli v tom Rusku, tak já jsem měl o dost mín zkušeností, než mám teď, jo, takže jako teďka bych to asi taky viděl jinak, ale tam vím, že kolikrát jsme někam šli a on fakt úplně odhalil takový spoty, kterých já bych si nevšiml, ani když jsme si to jako nafotili a nějak jsme to předtím zkoumali a což teda jako mě dělá trochu problém, že jako víš co, ty si to musíš vyfotit, zapamatovat si to, kudy pojedeš a vytvořit si nějaký záchytný body a prostě ze spodu to vždycky vypadá jinak, než když stojíš nahoře a teď si říkáš, jo dobrý, tady u té skály musím zajet doprava, pak bude tady ta skála trojúhelníkovitá, musím jet doleva, pak tady bude strom, musím jet doprava, no a jako Máťa, ten je na tohle to hodně dobrý, no. Nechceš to netrefit, jo. Což teda mám z letoška pár takových záběrů, pár netref, no, když jsem třeba zlomil lyže, anebo že jsem tam jel do takový pilou, úplně jsme našli úplně random s Marcinem takový pole plný pilousů, ale bylo hrozně, jo, prostě takovejch skalek zasněžených. Ale v sérii za sebou a bylo jich tam fakt strašně moc, ale bylo hnusně a my jsme to neměli vůbec prozkoumaný, nicméně já jsem tam vlít teda, že to rozjezdím a pak jsem jel po kraji jako toho pole a kouk jsem se dolů a viděl jsem, že dolů je prostě třeba 40-metrovej klif, tak jsem jenom tam dropoval ty klify jako dolů čtyři za sebou. Vyjel jsem z toho na druhou stranu úplně a pak jsem dojel dolů, kouk jsem se jako po jaký jsem jel hraně a jenom jsem se tomu smál, že jako ještě na té kameře to je vidět, že jsem to měl na GoPro, že na, jako nalevo ode mě je totální klif, že kdybych zajel doleva, tak jsem plachtil někam 40 metrů úplně do neznám. Naštěstí jsi to neudělal. Naštěstí, no. Ale ještě teďka, už ten mluvíme docela dlouho ještě, ale mě napadlo s tou kolbenkou ještě, jak jsi dělal toho trenéra, tak jestli jsi někdy jako neuvažoval vlastně nějak do toho trénování lyžařského zabřednout víc, než třeba jak děláš, že pomáháš jim bově na kempech nebo tak, tak jestli jsi to neměl v hlavě.
Hele, jako já bych rád a zrovna je to jako docela žhavý téma, nebo já ne, jako letos se mě v Rakousku na to ptalo hodně lidí, že Dani Bacher a ty, že jo, mladí Finňáci, tak se mě ptali, protože o 10 let mladší kluci a jezdil jsem s nima a furt jsem jim jako nějak se snažil poradit tohle a oni vždycky, když nevěděli nebo něco dělali špatně, tak vždycky přišli za mnou, protože věděli, že jsem tam ten starý zmrt. Tak vždycky řekl, ej, co si myslíš, že dělám špatně, nebo tohle, a, nebo prostě na to, ano. No, takže, že jsme se mě jako ptali, proč netrénu v Čechách mladý, a já bych to jako klidně rád dělal, ale tady je prostě, že jo, Pečák, je tady Pepa Kalenský, je tady Dallas, který trénujou, a já si myslím, že tady je víc trenérů než dětí, takže jako je takovej trochu přetlak na to trenérský místo. A zatím tam není pro mě místo, třeba se jednou něco jako pro mě odevře, ale zatím bych řekl, že víc trenérů než lyžařů tady. Ale tak budeme se snažit, aby bylo víc lyžařů. Jo, tady, se totiž, to, tady se totiž ale krásně otvíjí. Jsem to jo, při přehrání polívčičky, že jo, teď přijde. Jsem tady napsal, že jestli ses neměl tendenci trénovat víc než vlastně jenom na kempech, pomlčka, svině Bartík přichází z přihrátí polívčičky. Já jsem čekal, kdy to přijde. Přesně, tak, tohle je promo okýnko, neboli přihrátí polívčičky okýnko. Jo, jo. Takže jestli se chcete naučit něco na lyžích, tak určitě doražte na další ročník Snowpanic Frisky Campu, který se bude právě na Matildě u Dallase v Mostě konat nebo odehrávat. Já jsem se bál, že nedořekneš ten infinitiv, že se bude ten konečný. Skoro jsem na něj zapomněl. Nicméně bude to zábavný, bude tam super parta a bude tam jako druhý coach, tady Marek Mario Skála, olympionik, můžete se ho zeptat ještě na nějaký věci z olympiády. Jak si to neodpustil. Přesně tak a neodpustím si to ani před kemperama. A termíny jsou 17. až 20. července a 7. až 10. srpna. Můžeš, Mário. Myslíš, že si to bude někdo pamatovat? Ne, nebude, ale ptám se, jestli můžeš. Pojde, ano. Jsme se o tom ještě moc nebavili. Ano. Tak jo, no tak, tak jo, tak prostě přejďte na kempy. Tak asi. Jo. A ty taky můžeš kroučet. Já se přijedu podívat. Asi jo. Bude se asi skákat do vody, bude se skákat na trampolíně, bude tam fakt jako sranda. No. Přijedu na ozdravný pobyt. Do vodcu. K chemičce. No, každopádně, jestli nás chcete poslouchat i jinde než na tom kempu a třeba nás poslouchat i dál tady v bonusové části s Márem, kde teda trošku připepříme, že jo? Sakra. Vytáhneme nějaký storíčka. Jo. Tak storky. Ne? Na mě toho kompra je hodně, no, bohužel. Ne, nebo žádný kompro nebude, ale tak pobavíme ale se bude. O tom, co vlastně šimpa něco vyhrabe. Co děláte za práci právě s tím Máťou nebo s Pepou Samkem, kluci dělají výškový práce, starají se třeba o Vyšehrad a tak, takže to mně přijde super zajímavý, takže se už k tomu určitě dostanem a je tam toho spousta. Plus to kompro teda, no. Plus to kompro samozřejmě. To tam nějaký otázky od našich patronů a pokud by vás teda zajímalo, o čem se budeme bavit dál, tak jak už jsme tady zmiňovali, tak www.patreon.com/tupíhrany. .com si zapomněl. .patreon.com, tak patreon.com. Tak se dohodně. Tupíhrany. Stejně tam bude jako popisku, jo. Přesně tak a můžete teda nás podpořit a doposlechnout a těm, co nás už poslouchat dál nechtějí, tak děkujem, že to doposlouchali až sem. Budeme se těšit zase za týden a Márevi děkujem za to, že přišel. Díky za pozvání, kluci. Děkujeme, Marku. Ahoj. Ahoj.